koktejl. Nedaleko, za rohem jen kousíček, užívá si den králíček. Flope, můžu už dostat tu mrkev? Ještě není hotová, Bingu. A teď už tu mrkev dostanu? Ano, tady máš. Děkuji, Flope. Zdá se, že je to krásně křupavá mrkvička. Krásně křupavá. A co nějaké mléko? Ano, prosím, ano. Je. Moje mrkev. Mléko je tady. Chceš ještě něco? Banán. Banánek. Banánek. Trochu přezrálý banánek. Fuj, je moc měkký. Máš pravdu. Já ho nechci jíst. Bingu? A co ten banán vypít? Hloupý Flope, přeci nemůžeš vypít banánek. Že nemůžeš vypít banán? Brenda! Ano, mixer Brenda. Dokáže neuvěřitelné věci. Neuvěřitelná Brenda! Dokáže i koktejl? Ano, uděláme si koktejl. Můžu ji pustit rychle? Jistě, nejdřív ale musíme vymačkat banán do nádoby, pak tam přilejeme mléko. Nejdřív budeme mixovat hezky pomalu a pak... Hodně rychle! Přesně tak. Podívej, on kaká. Mňam. A teď mléko? Ano. Ale ne, nějak to teče kolem. No, rychle, rychle. Dokázal jsem to. Banán? Ano. Mléko? Ano, můžu ji pustit co nejrychleji? Při nižší rychlosti zmizí kousky. Víš, co se stane? Když to bude mít kousky, mixer bude dělat... Dobře. Jsi připravený? Ano. A ty? Ano. Banánek! Můžu teď zapnout velkou rychlost? Jsou tam kousky. Ještě chvíli, musíme pomalu. Nebo by Brenda začala dělat bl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 
Ano, a ty? Jo. Banánek! Už jsou všechny kousky pryč? Ano, ale potřebujem víc mléka. Víc mléka, víc mléka a pak obrovská rychlost. Jejda, kde mám mrkev? Mrkvičko? Dobrá, Bingu. Vysoká rychlost. Juhu, vysoká rychlost. Jsi připravený? Ano. A ty? Ano. Kde je ta mrkev? Kde je ta mrkev? Mrkev! Brenda má mou mrkev. Brenda má tvou mrkev? Já chci svou mrkev. Ajaj. Brenda ti sebrala mrkev. Vyndej ji. Já chci svou mrkvičku.
Myslím, že ta už se nevrátí. Proč? Protože banán, mléko a tvá mrkev jsou teď rozmixované, vidíš? Tak to zase vrať! To nejde. Na, podívej. Brenda ti umixovala moc dobrý mrkvový koktejl. Ochutnej to, Binku. Dobré? Mňam. Tak vidíš, ty můj králíčku. Ahoj, Flop mi dal tancující mrkev. Dělala banánek. Ale banán byl moc měkký a tak jsme dali ten mazlavý banánek a mléko do mixéru. A Brenda to všechno smíchala, ale Brenda mi sebrala mou mrkev a to nebylo hezké. Mrkev se nedostala ven. A tak jsme udělali mrkvový koktejl a ten byl moc dobrý. Věci můžete rozmixovat na kaši, ale už se to nedá vrátit. Mléčný koktejl, to je Bingův svět. Miluju koktejly! Pečení. Nedaleko, za rohem jen kousíček, pečou Mňamku, Flop a Králíček. Tak, těsto je udělané. Teď ho potřebujeme vyválet válečkem na tenkou placku. Já to udělám! Dobře, Bingu. Flope, budou naši perníkoví zajíčci vypadat jako ty v knížce? No, pokaždé vypadají trochu jinak, ale budou vypadat skoro jako v knížce. Můžeš to tady ještě trochu vyválet? Dobře, a teď z toho těsta vykrájíme tvary zajíčků. Pak je upečeme v troubě a nakonec ozdobíme. A pak je sníme! Mňam, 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 mňam. Tady máš. Děkuji, Flope. Tenhle je pro Koko. Tenhle je pro mě. A tenhle je pro Charlieho. A hádej, co je tohle, Flope. To není perníkový zajíček, že ne? Ne, to je přece perníkový Flop. Ten je pro tebe. Děkuji ti, Bingu. Uf, dobrá, tak teď dáme perníkové zajíčky upéct do horké trouby. Trochu couvni, Bingu. Pečeme perníkové zajíčky. Mňam, mňam. Flope, můžu nastavit vidutku? Jistě. Jen to takhle otoč. Bude to počítat minuty a pak zazvoní. A řekne nám, až budou perníčky upečené a hotové. Už jsou upečené? Ještě ne. Musíš to otočit až semhle. A nezapomeň zazvonit a říct nám, že je upečeno. Slyšíš? Už jsou hotové? Ne, ještě ne. Minutka ještě nezvonila. A co kdyby nám to minutka zapomněla říct? Tak to by se perníčky pekly moc dlouho a spálily by se. Hop, ale ona nezapomene. To je Koko a Charlie. Dobrý den, Flope. Ahoj, Bingo. Ahoj, Koko. Udělali jsme perníčky a ty jsou teď v troubě. Já miluji perníčky, ale Flope, Charlie strašně smrdí. Asi udělal obrovské hovínko. No, Charlie, tak to tě asi budeme muset převalit. To asi ano, Flope. Podložka a plinky a všechno ostatní je tady dole. Za chvíli budeš zase čistý. Tahle podložka má na jedné straně mrkve a na druhé řetkvičky. Ano. Myslím, že tě dneska položíme na mrkvičky. Takže plínku dáme na stranu, čistící ubrousky na druhou a doprostřed přijde podložka. Charlie, za chvilku budeš zase čistionký a dostaneš novou plínku. Flope, mám čistící ubrousky. Děkuju, Bingu. No, Charlie, tak se o to postaráme. Fuj, je celý pokakaný.
Samozřejmě, je to jenom miminko a miminka tohle dělají. Já jsem to taky dělala, Bingu. A ty taky. Ne, já ne. Tak a je to, Charlie, už si hezky čistěnký. Flope, nepálí se tu něco? Pro pána. Jejda, naši perníčkoví zajíčci. Pozor. Co se stalo? Ty perníčky se pekly moc dlouho. Neslyšeli jsme naši minutku zvonit. No tak, ty jsi nám neřekla, že je to hotové. To je ošklivé. Možná nám řekla, že jsou hotové. Možná jsme ji jenom neslyšeli. Jsou perníčky v pořádku? No, víš, nejsem si jistý, že jsou v pořádku. Nevypadají jako ty perníčky na obrázku, Flope. Fuj, jsou úplně spálené. Ty jíst nemůžeme. Flope, můžeme je jíst? Vlastně ne. Oh. Vůbec by vám nechutnali, Bingu. Ach jo. A to jsme je chtěli ozdobit jako na tom obrázku. Už vychladli? Ano. No já si ten svůj stejně ozdobím. Je. Jo. Tak, myslím, že můj perníkový zajíček je rád, že ho nesním. Ahoj, já jsem tvá perníková kamarádka. Ráda tě poznávám. Vypadá spokojená, i když je trochu spálená. To bych rád věděl, jak se cítí ostatní zajíčci. Flope, podívej. Můj perníček je rád, že ho nesním. Že ho nesním. Ano, vypadá moc spokojený. A co ten tvůj, Flope? Ano, je šťastný. O, ano. Udělejme Charliemu na perníček jeho obličej. To je snadné. Tak tohle je Charlie. Perníčci, nebojte se. My vás nesníme. Můžete si s námi hrát. Ahoj, perníčku Charlie. Chceš si hrát? Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Flope. Ahoj, já jsem Charlie. Jejda, vyměňte mi někdo plínku. Flope, podívej, Charlie mu se to líbí. Výborně, ty můj králíčku. Já a Flop jsme pekli perníčky. Jeden byl Bing, jeden byl Koko a jeden byl jako Charlie. A jeden byl Flop. Ale neslyšeli jsme zvonit minutku. A tak se v té horké troubě perníčky spálily a byly celé černé. My jsme si je chtěli ozdobit, jako na tom obrázku. I když spálíte své perníkové zajíčky, tak je sice nemůžete sníst, ale můžete si s nimi skvěle hrát. He! Pečení perníčků, to je Bingův svět. Umí i tancovat. Pohádka na dobrou noc. Nedaleko za rohem jen kousíček, na dobrou noc chce pohádku králíček. Flope, můžeš mi podat knížku s hobitem? Prosím. Myslím, že ve vaně je na knížky moc mokro, Bingu, dokonce i na knížku o hobitem. Flope, prosím, velice rád bych slyšel pohádku. Oh, dobrá, knihy se nerady koupají, takže ti podržím tady venku. Hobit je hop a strážce měsíce. Ano, hobitý hop. Hopity hop dřímal ve své houpací síti, když to slyšel. Pláč! Slyšel pláč! Hopity si zívnul. Hopity spíral. Kdo to tam brečí? Pomyslel si Hopity hop. Kdo potřebuje mou pomoc? Myslí, že brečí ta hvězda. Musí letět na tu hvězdu. Ano, to musí. Jejda, málem to trefilo Hobbityho. Tak, Hobbity vyskočil ze své sítě, protáhl se a zakřičel. Hobbity! Začíná tu být docela mokro. Knížky se nerady koupou, Bingu. Vyskoč ven dřív, než Hobbity odletí ke hvězdě. Je, to je moje oblíbená část. Odletí, udělá. No. Nepotřebuje snad Hobbity svůj plášť, aby mohl odletět? Hobbity,
Flop. A, dobře, tak a teď tě usušíme. Čuko, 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 čuko. Tak a je to. Teď už je Hobbity připravený rychle odletět za hvězdou. Jak je to dál? Můžu držet tu knížku? Prosím, už nejsem mokrý. No, jistě. Hobbity odletěl ke hvězdě, ale ta hvězda byla úplně spokojená. Aha, takže hvězda nebrečela, tak se podívejme, kdo to plakal. Podíváme si, jak to bylo dál. Hobbity pořád slyšel ten zvuk. Flope! A uvědomil si, že to brečel měsíc. Musel odletět na měsíc. Nepotřebuje Hobbity nejdřív něco? Ano, potřebuje skafandr, aby mohl letět na měsíc. Uši. Co bylo pak? Hobbity se nedostal na měsíc, protože ho zastavil bouřkový mrak. Chudák Hobbity. Ruce. To je v pořádku, Flope. Odletěl takhle. Hop! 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 Ten bouřkový mrak promočil Hobbity mu pláštěnku tak, že nemohl odletět na měsíc. Flope, podívej, úplně z něj kape. Ale zrovna, když mokrý Hobbity padal dolů, teplý vánek, Hobbity ho zase usuší. Ano, vítr fouká. A co se stalo pak? Kde je moje knížka? To je moje knížka. Jejda, jejky, je úplně mokrá. Voda se dostala do knížky. Víš, knížky opravdu nemají rády vodu. Můžeme číst dál? Dneska ne, Bingu. Proč? Protože je moc mokrá. Stránky jsou celé slepené. Ta knížka potřebuje čas, aby mohla uschnout. Ale co naše pohádka o Hobbitym? Pohádky můžeme vyprávět kdykoliv, Bingu. Na to žádnou knížku nepotřebujeme. No tak, co odletět do ložnice a vyprávět si tam svůj vlastní příběh o Hobbitym? No dobře, pověš. Letím! Bingu, pamatuješ si, co Hobbity v tom příběhu dělal? Hobbity odletěl na měsíc. Přesně tak. A pak? Najde tam strážce měsíce a strážce měsíce je smutný. A proč je strážce měsíce smutný? Protože nemůže usnout. Přesně tak. A Hobbity mu zaspívá sladkou ukolébavku. Dam, dam, dam. A strážce dum, měsíce dum, rychle dum, a sladce dum, dum, usne. Dum. Flope! Problém vyřešen, řekl Hobbity a odletěl rovnou zpátky domů. Už. A zachumlal se do své útulné postele a řekl... Dobrou noc! To byl moc hezký příběh. Dobrou noc, Bingu. Chtěl jsem si číst svou knížku Hobbity Hob a Strážce měsíce. Oblékl jsem si skafandr, abych mohl létat jako Hobbity. Ale pak mi knížka spadla. Do vany. Knížky nemají rády vodu, ale to nevadilo, protože když ten příběh už znáte, když ho máte v hlavě, můžete ho vyprávět, i když je knížka celá mokrá. Pohádky na dobrou noc. Šš, to je Bingův svět. Dobrou noc, Flope. Víc. Nedaleko za rohem jen kousíček, koupe se dnes králíček. Mňau, mňau. Připraven, Flope. Není tam pěna.
Ne, neboj se, Bingu. Oh, vidíš, ještě jsme tam nedali pěnovou hmotu. Na to potřebujeme pěnovou kachnu. Je, pěnová hmota. Můžu ji tam dát sám? Jasně. Jen ji trošku zmáčkni. Takhle. Můžu ji tam dát víc, Flope? Dobře. Tak naposledy. Dobře. Dost, víc už není třeba, Bingu. Malé množství pěnové hmoty se promění na spoustu pěny. Ale kde ta pěna je, Flope? No, musíš počkat. Chvíli trvá, než se vytvoří. Já mám rád spoustu a spoustu pěny. Až bude vana plná, bude v ní spousta pěny. Uvidíš. Pojď si mezi tím vyčistit zuby. Dobře. Ne tak moc, Bingu. Cákací kohoutek. Tady máš. A teď tu vodu vytřeme, dobře? O, Flope. Všude je zubní pasta. Kde, Bingu? Mám ji na noze, Flope. Jo, vymáčknout zubní pastu může být ošidné. To není hodně bublin. Tady máš. Nepotřebuješ moc, postačí jen malinko. Nepotřebuji moc. Postačí jen malinko. To je ono. Tak a vyplivnout. A vypláchnout. Jo, hotovo. Už je napuštěná vana, Flope? Tak se podíváme. Je tu pěna. Už je skoro plná. Pojď zajdeme pro čistý ručník. Tenhle je celý mokrý a od pasty. Dobře. Bingu. Už jdu. Co třeba tenhle? Můžu dostat ručník s hopitým? Prosím, Flope. Oh, je to tenhle? Hlupáčku, Flope, ten je žlutý. Můj ručník s hopitým je červený. Hele. Je to tenhle? Hlupáčku, Flope, není zelený, ale červený. Ano, už ho vidím. Tenhle. Zbožňuju svůj ručník s hopitým. To ano. Ibrán! Tak si ten ručník vezmeme. Tady je. Tak jo. Hopity! Brán! Pěho! Pěna! Flope, koukni! Je jí tu hodně! Tomu říkám pěnová koupel. Tak. Kolikrát si tu kachnu zmáčkl, Bingu? Jednou. Dvakrát. Asi hodněkrát. Jo, už to tak vypadá. Jen z trošky pěnové hmoty vznikne spousta pěny. Promiň, Flope. Žádný strach, Bingu, o nic nejde. Podíváme se, jak je teplá. Flope, máš pěnový klobouček. No? No, opravdu. Tak jo, teplota je v pořádku, ale je tam hodně pěny. Chceš dovnitř, Bingu? Ano, zbožňuju pěnu. Dobře. Mám tu spoustu pěny. To ano. Nechceš si sednout? Nemůžu si sednout. Jsi v pořádku, Bingu? Jo, je tu hodně pěny. To je pravda. No, sahá mi až k nosu. Té pěny je tu moc. Tak jo, dobrá, radši vylez ven. Na. Děkuju ti. Udělal jsem moc pěny, Flope. Ano, té pěny je tam přes příliš. Co kdybychom dali trochu té pěny pryč, abys mohl zase dovnitř. Ale jak, Flope? Takhle. Na,
Podrž v klidu tu sprchu a já pustím studenou vodu. Flope, ta pěna už mizí. Ano, ta pěna se ve studené vodě rozpustí. Běž pryč, pěno. Teď už jí tam není tolik. Tak akorát, Flope. To ano. Můžu si vlézt zpátky? Ano. Tak pojď, to je ono. Pěna! Pěna! Přesně tak. Dobrá práce, králíčku Bingu. Ahoj. Flop stříkl do vany trochu pěnové hmoty. Jenže já jsem chtěl spoustu a spoustu pěny. A tak jsem tam stříkl víc. Jenomže jsem nastříkal moc a pěna byla úplně všude. Myslel jsem si, že hodně pěny bude fajn, jenže nebylo. A tak jsem s Flopem dokud tam té pěny nebylo, tak akorát. Občas nepotřebujete moc, malinko vážně postačí. Pěnová koupel, to je Bingův svět. Miluju pěnu. Nástěná malba. Nedaleko za rohem jen kousíček, maluje si dnes Sula a králíček. Sulo, na zeď se kreslit nesmí. To nic, Bingu. Poprosila jsem Sulu, aby mi dnes pomohla s malbou přes celou stěnu. Já maluju oblohu. Malování. A já dělám strom, pěkně velký. Chtěl bys nám pomoct, Bingu? Ano, prosím. Já zrovna maluju přímo tady, takže ty budeš tamhle. Tady. Tak. A. Tak. Co s tím štětcem vytvoříš, králíčku? Já si namaluju duhu. Co kdybych namaloval trávu pod stromem, Sulo? Dobře, ano, tady dole. Oh, opatrně, to je spousta žluté barvy, mohla by kapat. Žlutá na hlavě. Já potřebuji být výš. Nemůžeš si na něco stoupnout? Můžu si stoupnout na tohle? Jasně. Tady je, Bingu. Teď dosáhneš k obloze. Ta-ta-ta-ta-ta-tap. Buď opatrný. Bingu. Zkus to takhle, aby barva nekapala. Namočit, otřít a je to bez kapek. Hele, ty cákací králíčku, pojď sem zpátky. Namočit. Otřít. Bezvadné. Bez kapek. To bude nádherná malba. Vysoký strom až do nebe. Všechny ty barvy. Jaká barva je další? Červená. Ne, Bingu, použij červený štětec. Tenhle je červený. Koukni, je oranžový. Protože si to smíchal. Co kdybys použil červený štětec? Barvy se tak nepomíchají. Tady je červený štětec. Nezapomeň, Bingu, namočit. Namočit. Otřít. A je to. Žádné kapky. Bingu! Oh-oh. Můj strom! Celý jsi mi ho pokazil! Promiň, Sulo. Ne! Teď je to ještě horší! Přesuneme ti tu stoličku sem, abys nekazil její část. A teď zelená. Já ji potřebuju na listí. Ale já potřebuju zelenou na duhu. Bingu, co kdybys dal ten štětec Sule a já ti dám tenhle? Namočit,
otřít? Je, pořád to trochu kape. Čup, čup, hej! Čup, čup, čup. Bingu, pokazil jsi mi strom. Jejda, tvoje duha nám to tady celé pocákala. Flope, z mojí duhy pořád kape. No, to ano. A je to zkažené. O, Sulo, zdá se, že Bingova duha pokapala i tebe. Pojď, pomůžu ti to umýt. Dobře. Proč se mi ta duha roztekla, Flope? Proč asi? Aha, neotřel jsem si ten štětec. Ano. Ještě jsem pokapal Sule její strom. Pokapaný a barevný. Promiň mi to, Sulo. Nechtěl jsem ti ten strom celý pokapat. Je celý rozmazaný. Fuj. A barevný. Je, hele, kde se tu vzaly všechny ty nádherné kvítky? Kde? Já nevidím kvítky. Já je vidím. Vidíš, Sulo? Máš tam kvítky. Jsou krásné. Taky chci udělat. Duhové kvítky. To ano, duhové kvítky. A ťup, a ťup. Ťup. Až po tobě, Amo. Děkuji, Flope. Ťup, ťup, ťup. Koukni na ten tvůj nádherný strom. Zbožňuju ho. S krásnými duhovými kvítky. Ano, udělali jsme tu duhový strom. Už je hotový? Jo, hotovo. Dobrá práce, králíčku, a dobrá práce, Sulo. Ahoj, se Sulou jsme malovali na zeď. Já jsem maloval velkou, velkou duhu na obloze. A dobře jsem si namočil svůj štětec, ale zapomněl jsem si ho otřít. Proto moje duha potom začala kapat na Sulin strom. A ona se rozlobila. A já byl smutný. Ale pak jsme si všimli, že mé dlaně udělaly kvítky. A tak jsme v tom všichni pokračovali. A byla to nádhera. Malování na zeď, to je Bingův svět. Kvítky. Skateboard. Nedaleko za rohem jen kousíček, chce jet rychle králíček. Pojď, Flope, poběžíme moc rychle. Moc rychle, to ano. Ahoj, Flope. Ahoj, Padžetko. Bingo! Pando! Páni Pando, ty máš skateboard. Mohl bych se svést? Dobře. Nejdřív ti ukážu, jak se to dělá. Sleduj. Juhu! Ahoj, Bingo. Ahoj, Padžetko. Flope. Pando říkal, že se můžu svést. Já pojedu hrozně rychle. Hrozně rychle? Ano. No tak se podíváme, jak to dělá Pando. Já vím, jak na to. Uděláš? Dobře. Nejdřív bys měl jet pomaleji. Jízda na skateboardu může být ošemetná. Už jedu! Teď já. Dělá se to takhle. Jejda, upadl si, Pando. Co kdyby z Bingovi nejdřív ukázal, jak na to? Dokážu to. Dobře, nastoupíš si? Pak uděláš tohle. Ohnout. A pak tohle. Ruce. Ruce. A pak odraz. Tak už to můžu zkusit, Pando. Jo, tady. A potřebuješ tohle.
Ne, tady. Připraven? Jo. Aha. Na, to je ono. Oh. Jsi připraven, Bingu? Jo. Opatrně. Jo. Do toho. A Flope. Tady. Nejde mi tam nastoupit, Flope. Oh, třeba by pomohl Pando. Ano. Dej si nohy takhle, Bingu. Dobře. Jsem tady. Celé se to vyklá. Hezky pomalu. To je ono, Bingu. Tak jo, jdu na to. Musíš se odrazit, Bingu. Použij zadní nohu. Jemně, Bingu. Odrazit. To je ono. Viděl jsi to, Flope? Rozjel jsem se. Jo, viděl. No tak, Bingu, teď můžeš jet rychleji. Hop, ohnout, ruce, odrazit. Bezva. Naskočit, jo. Ohnout, ruce, odrazit. Bingu! Pando! Bingu! Pando! Hop. Co kdybys to zkusil znovu, na rovince? Radši pojedu tudy dolů. No, dobře. Odrazy. Jo, já jedu. Hele, Flope. Moc rychle. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Jel jsem moc rychle. To nic. V pořádku, Bingu, o nic nejde. Nelíbilo se mi to. Chudáčku, Bingu. Máš v pořádku kolena? Jo. I ruce? Jo, trochu mě bolí. Jelo to moc rychle, Flope. Jo, jelo to rychle. Pohotovost! Pohotovost! Pando. Honem, Bingu, nastup do sanitky. Sanitka nepojede moc rychle. Jen trochu rychle. Pando. Dobře, ne moc rychle. Co myslíš, Bingu? Dobře. Tak dobře. Tak jdeme na to. To je ono. Šikulka, Pando. No. Už tam budeme. Výborně. Chceš si to zkusit znovu? Ne, spadl bych. Na začátku ale padá každý, Bingu. To ano. Já taky padal a pěkně jsem si natlouk. Třeba tady a tady. Jo, a tady a tady. Pando. Tak chceš to zkusit, Bingu? Tady na rovince ti to nepojede tak rychle. Dobře. Hop. Ohnout. A ruce? Odrazit. Hele, Flope, jde mi to. Ne, dobrá práce, králíčku Bingu. A teď jsem na řadě já. Zkusil jsem jet na Pandově skateboardu. Je to těžké. Protože se musíte držet jenom nohama. Uděláte hop, ohnout, ruce, odrazit a pak jsem jel moc rychle a spadl jsem. A to se mi nelíbilo. Ježdění je zábava, ale musel jsem se moc snažit. Pak jsem spadnul a pak jsem se zase snažil. Je skateboard. To je Bingův svět. Průzkumník přírody. Nedaleko za rohem jen kousíček. Dnes prozkoumává s kamarády králíček. A teď si sedneme do kruhu. Jo, do kruhu. Jubí kruh. Co to je? No, něco velmi speciálního. To je duha. Ano, Bingu. Všechny barvy duhy. Tak, kdo je připraven stát se průzkumníkem přírody? Já!
dostane se na všechny. Kdo začne, Flope? Tak se počkáme. Tik, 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 tik. Tik, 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 Sulo, začínáš. Sulo. A potom Koko, Pando, Job a nakonec i ty, Bingu. Tak honem, zatoč tím kolem, Sulo. Ano. Zatoč kolem. Tak se asi zastaví. Žlutá. Sulo, jsi prvním průzkumníkem přírody. Musíš se porozhlédnout a najít tu něco žlutého. Žlutého? Pampeliška. Ta je žlutá. Můžu ji utrhnout? Ano, Sulo, pampelišky můžete trhat. Je, pampeliška. Jsem průzkumník přírody. To tedy jsi. Průzkumník přírody. Myslím, že to bude fialová. Ne, červená. Červená. Musíš najít něco červeného, Koko. Červená. Našla jsem svou nejoblíbenější červenou věc ze všech. Co je to, Koko? Co je to? To je zelené. Není to ten lístek, hlupáčku. Tada! To je beruška. Je to malinká. Berušky mám nejradši. Tak zatím, beruško. Ahoj, beruško. Ahojky, beruško. Teď jsem na řadě já. Oranžová, Pando. Musíš najít něco oranžového. Já vím, kde je něco oranžového. Pojď, Pando. Dobře. Jsou to květiny? Ne, je to tohle. Oranžová. Koukněte, co jsem objevil. To je kamínek. Dobrá práce, chlapci. Pando. Tak kdo je další průzkumník přírody? Já. Fialová. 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 To jsem chtěla já. A tamhle. Ne, opatrně, Bingu. To je bodlák. Bodlák? Průzkumníci se musí dívat pozorně, vidíš? Má velké trny. Přesně tak. Ale já ho chtěl odnést a mě. A co takhle? Tohle? Děkuju, Flope. Amo. Ano? Našel jsem něco fialového. Co pak našel by? Jsem průzkumník přírody. Co je to? Je to fialová květina. A jsou na ní trny. Vidíte? To je chytré. A je fialová. Je dobře, že jsi na ní nesáhl, Bingu. Ano. Ano. Teď zase já. To je modrá. Modrou jsme ještě neměli. Obloha. To ano. Obloha. Dobrá práce, Sulo. Fialová, ať je to fialová. Fialová, fialová. Červená. Červená. Znovu červená. Snad ne. Pro co asi jde? Aha. Tady to je. Červené listí. Listí, já. Pando. Dobře, teď já. A zase červená. Zase červená. Už zase. Mám červenou. Pando, list? Dobře, tak zatočíme naposledy a pak je čas na čaj. Jsem poslední průzkumník přírody. Červená. Dobře. Ne. Červená. Červený list. Červeného listí už máme dost. Nic dalšího červeného nevidím. Pojďme mu pomoct najít něco červeného. Ano. Červenou věc. Kde by mohla být? Kde jsi, červená? Podíváme se sem, Sulo. Ach, ano. Tak ne. Hele, Sulo, našel jsem červenou. Lidičky, Bing našel červenou. Dobře. Au. Bingu, jsi v pořádku? Ajeje, co se stalo? Au. Podíváme se. Ublížil se. Bolí tě to? Ano. Červená. Našel jsi červenou. Chudáčku, Bingu. Amo, potřebujeme náplas. Už jdu. Chtěl jsem utrhnout tu malinu, protože je červená. Já vím, Bingu. Nevšiml jsi z těch trnů. Nepodíval jsi pozorně, viď, Bingu? Ne. Taky se mi to stalo, když jsem byla malá. Ošklivé maliny. Chudáčku, králíčku. Tak. Děkuju, Amo.
A teď, když ti podržím tuhle větev, myslím, že na tu malinu dosáhneš, Bingu. Ale dávej pozor na ty trny. Utrhl jsem ji, Flope. Dobrá práce, Bingu. Jo, máš něco červeného, Bingu. Jsem dobrý průzkumník přírody. Já taky. A já taky. Jsi prostě šikovný, Bingu. Byli jsme průzkumníci přírody a bylo to vzrušující. Roztočili jsme kolo a to dělalo tik, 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 tik. Červená, zase. A pak jsem našel červenou malinu. Jenomže jsem se píchnul o ostrý trn a začala mi téct krev. Ale Flop mi s tím pomohl a já tu malinu utrhl. Být průzkumníkem přírody je zábava. A když se budete opatrně všude dívat, o nic se nepíchnete. Prozkoumávání přírody, to je Bingův svět. A já maliny zbožňuju. Večírek hraček. Nedaleko za rohem jen kousíček, k Sule si jde hrát Pando a Králíček. Sula! To jsem já! A já! Bingu! A Hopity! A já! Ahoj! Ahoj! Ahoj, Amo! Ahoj, ahoj Sulo! Tak, koho pak to tu máme, Pando? To je Balaban! Je roztomilý. A umí mluvit? No jasně. Říká, že se mu líbíš. Tak pojď, Pando, pojď, Bingu. A Hopity. Bingu, nevyplaš Balabala. Je ještě malinký. Dobře. Tak jdeme. Pojď, pojď, Hopity. Hipoty, někdo za tebou přišel. Hopity říká, ahoj, milá Hipoty. Ahoj, Hopity. Říká, že se mu líbí tvoje křídla. Jejda. Bingu. Promiň. Můžeme si udělat večírek. Jsi pozvaný a ty jsi taky pozvaný. Říká, že ano. Mňam, mňam, mňam. Nejdřív ale musíme prostřít stůl. Ty si sedni sem, Hopity. Návem díky, to. Díky, Sulo. To je hezká miska. Tu máš, Pando. Bingu, tam sedět nemůžeš. Tady musím sedět já, protože Hipoty musí dohlížet na Balabala. Je ještě moc malinký. Dort. Tak počkat. Nejdřív si musíš dát šálek čaje. Tu máš, Hopity. Moc dobrý. Žádný tam nebyl. Aha. Tady máš. A ty taky. A trocha pro mě. Je výborný. Dobrůtka. A tady je dort pro Balabala. Říká, děkuju. Mňam. Hopity chce taky dort. No, musí si pěkně sednout, Bingu. Dobře. Tady máš, Hopity. Děkuju. A jeden pro mě. Mňam. To je moc dobrý dort. Chutnal ti ten dort, Balabale? Říká, že ano. A dal by sis ještě? Jo. Tak tady máš, Balabale. Hele, jak to, že Balabal dostal dva dorty? Má velký hlad, Bingu, vidíš? Ale to není fér. Hopity dostal jen jeden. Hej, ten je Balabala. Bingu, přestaň. Není to tvůj dort, Bingu. Odteď má Hopity zákaz chodit na moje večírky. Hele, dej mi Hopityho. Není tvůj. Ne, Hopity moc zlobil. Amo! Flope! Ano? Ano? Bing do mě strčil. Sula mi vzala Hopityho a dala ho do krabice. Hopity zlobil a... Ale ty zdala všechny dort Balabalovi. Chvíli. Co se stalo, Pando?
Bing si vzal víc dortu pro Hopityho. Ano. Dobře. A Sula řekla, že Hopity zlobil. Aha. A tak ho dala do krabice. Aha. A pak do ní Bing strčil. No, každý se občas rozlobí, ale strkání ničemu nepomůže. A ani sebrání hraček někoho jiného. Ano. Tak, co kdybyste se vy dva omluvili? Já se neomluvím. A já taky ne. Odkud se tady vzala všechna ta velká zluba? Pojďte. Vidíte ty mraky? Tak si jeden vyber, Sulo. Tenhle. A ty taky, Bingu. Tak jo. Tenhle. Dobře. A teď všechnu tu zlobu odfoukněte na ty mraky. No tak, foukejte. To je lepší. No tak, pokračujte. Já chci foukat na ten malinký. Dobrý nápad, Pando. To je ono, ano. No, a všechna zloba je pryč. Ahoj, zlobo. Omlouvám se, že jsem tě strčil, Sulo. S Hopitym je nám to líto. Promiň, Bingu. Promiň, Hopity. Dobrá práce. Balaba říká, pojďme se vrátit na večírek. Ano. Dobrý nápad. Jdeme. S Pandem a Sulou jsme měli večírek hraček, jenže Balabal dostal víc dortu než Hopity. A to není fér. Tak si Hopity ten dort vzal. Ale Sula řekla, že je zlobivý. Vzala mi Hopityho a já se rozzlobil. A tak jsem do Suly strčil. A Sula se na mě taky rozzlobila. Ale Ama nám pak ukázala, jak vyfouknout všechnu svoji zlobu do mraku. A potom už jsme se na sebe nezlobili. Odfouknutí zloby, to je Bingův svět.